Takže čau lidi, dneska si zahrajem tady k Bed Wars na serveru random nějakým, takže doufám, že se nám to bude líbit a zkusíme dát vina a vidíme se asi ve hře. Takže lidi, už jsme tady a hrajeme docela na random s jedním cápkem a půjdeme rašovat a to bude takový spíš kratší video, tak 20 minut, jednu hru dáme asi 1-2 hry, tak tady bude víc střihů, takže jdem rašovat tam ty vedle nás. Takže lidi, už tady budou první fajtíky. GG hoši, GG. Tak jdem po něm, počkat, až se spawnu, tak hned jdu po něm. Ukáž, jo, už nám ničí postel, tak to je GG, no. GG. Možná... Dobrý, ještě pohoda, ale jako já už si myslím, že zdehnem. Takže... asi tak, já je půjdu rushnout, protože postel nemám. Tak musím to zkusit aspoň. Hej, kámo, ten cápek vůbec. Cápek vůbec nechápe. Čekej. Ty kámo, docela funny. Cápek prej už nemá bloky. Kámo, tak ty jsi borec, cápečku. Takže lidi, chtěl bych vás ještě jednou uvítat na mém novém kanále Bobísek Gamers. Užijte si video. Takže čau lidi, dneska si zahrajem tady k Bed Wars na serveru random nějakým. Takže doufám, že se nám to bude líbit a zkusíme dát vina a vidíme se asi ve hře. Takže lidi, už jsme tady a hrajeme docela na random s jedním cápkem. A půjdeme rašovat a to bude takový spíš kratší video, tak 20 minut, jednu hru dáme asi 1-2 hry, tak tady bude víc střihů, takže jdem rašovat tam ty vedle nás. Takže lidi, už tady budou první fajtíky. GG hoši, GG. Tak jdem po něm, počkat, až se spawnu, tak hned jdu po něm. Ukáž, jo, už nám ničí postel, tak to je GG, no. GG. Možná... Dobrý, ještě pohoda, ale jako já už si myslím, že zdehnem. Takže... asi tak, já je půjdu rushnout, protože postel nemám. Tak musím to zkusit aspoň. Hej, kámo, ten cápek vůbec. Cápek vůbec nechápe. Čekej. Ty kámo, docela funny. Cápek prej už nemá bloky.
kámo, tak ty jsi borec, cápečku. Tak já jim skočím mezi tím na postel hezky. Já jim tady hezky. Já tady. Teď jen nespadnout. Fuha. Se sem budu takhle dávat. Hej kámo, oni už mají hodně dobře obrněnou postel. To asi možná GG, no, ale tak zkusit musíš, počkej. Já půjdu níž. A pak mi se asi hodí fireball. Což doufám, že neudělá. Tak počkej. Tak cápku GG, no. Hej. Šus cápku. Jasně vedla. Já jsem to čekal, že hodí fireball. Já jsem vám hodil nějaký střih, ale já myslím, že nám sem hodí další fireball. Což já jim ho odpálím na postel, potom skočím k ním. Jo. To půjde, to půjde. Pojď. GG, asi. Tak asi GG, možná. Nebo. Čau cápku, čau. Se bojíš, ne? No, pojď. Hej, tohle je strašně napínavý. A hlavně nemám ani postel, počkej, já ho pinknu. Tak co? Tak co budeš dělat? Budeš bojovat? Budeš? Hej, ale to je strašně napínavý. Padej. Škoda, tak jdem na další hru, lidi. Yes, tohle byla dobrá. Zítra možná bude streamet na mém druhém kanále herním. Jo, no určitě. Takže se uvidíme potom až zítra odpoledne. Takže já už jsem teďka víc aktivní, takže asi tak. A uvidíme se ve hře. No, cápku, pojď sem. Hej, tak to je dobrý, no. Hej, jdem rushovat cápku? Asi nevím. Takže lidi, my jsme zase, ne, my jsme zase. Mají tam postel. Jsou tam vůbec? Kolik je nás? Já jsem sám, kamo, tak to je GG, no. GG Alkana. A tak já to zkusím nějak ubránit. Nyní se hezky tady obestavím postel. Tak tady prostě ze dřeva. Klasika. Hodím se sem ještě vonku na to, no. Hop. Něco takového lehkého. A u nás je cápek, čau. Jak se máš? Jo, já se taky mám dobře. Yes, tak mi klidně nič, postel mě to úplně jedno, já jsem stejně sám. No což? Počkej, já nejsem, oni mi ještě nezničili postel. Tak to je dobrý. Ne, oni mi ji už zničili. Škoda. Tak já půjdu kempit, jo. Jsem srabík. Ale tak zkusím vyhrát. Třeba jsem docela lucky, jo, mám to na profilovce, jsem lucky. Když to je značka koloběžky, ale ok. Oni už jsou tam. Tak to je GG. Jak neví. Hej, kámo, oni si vůbec nevšímají, vůbec. Holy. Kámo, prosím vás, nevšímejte si mě. Já nic, já muzikant. No, v PvPčku jsem úplně... Holy smoly, zdraj. A pojď. Tudy.
Co je? GG. Ach jo, no tak nejsem rozehraný, dáme další hru, jedem. V další hře vidíme se. No, takže každopádně hned jdem ráž cápku. Cápku. Jo, jdem, dobré. Obrný postel, tady máš goldy. Můžeme mě asi dát na dřevo. Předpokládám. Yes. Koupím bloky. Pum. Yes. Hopla. A rašuj cápku, rašuj hezky. Já ty stavíš na střed, tak to ne, no. Jo, já si myslím, že ty vedle nás půjdou hnedka na nás, ráž. Jestli předpokládám teda dobře. Což si nemyslím úplně, ale může se to stát, že půjdou na nás, hej. Počkej, já tam dám mega dobrou obranu na to, hej. To bude nejobrnější vajíčko všech dob na Bed Wars. Tak, hodím na to tohle. Hodím tady ještě na to takhle, z vlnku. Hej, a vidíme se asi, až nás někdo bude rašovat, nebo my jeho. Takže lidi, ještě nás nikdo nerašuje, ale my na někoho asi půjdem. Ale já se docela bojím, že tady ty půjdou na nás, což si myslím asi správně. Takže já sem hodím takhle ještě obranu, víš co. Obrany není nikdy dost. No každopádně já jsem tady ještě tak hodím jako vlnku, ať mají co dělat, jo. Protože jako, když chcou něco udělat, tak musí pořádně makat. A dobrý, jo, to je můj cápek. A jdem hezky na střed. Takže půjdeme tak trošku speedrun. Hej kámo, cápci jenom rašujou, tak půjdeme rychle na ně, dokud si nevšímají. Hej, oni si vůbec nevšímají, oni nic, netušit. A my navíc ještě postavíme cestu na střed. Hej, oni se nás doslova nevšímají. Počkej, nejdou, dobrý. Kem to sem takhle hezky zničím. Čauši. Hej, jako... Hej, já na ně udělám překvápko. Yes, kámo, oni už sem jdou. Holy kámo. Shop, koupím si tohle a jedem. A fighty? Hej, jo, kámo, to bude sranda. Kámo, ani mi doslova někdo odkopal cestu na... Ne, nepadej. Mám na něj skočit? Co myslíte? Já půjdu na ně. Já na ně půjdu ráž. Nebo ráž, já už jsem je vypl, ale nevím ako. A hlavně kudy. 2 na 1. Tak co to je za cápka? Tak to kámo cápku GG. GG cápku. A kde je ten jeden červený, se bojí nebo? Ne, ten zdrhl, já vím. Ach jo, ale bojí se. Já si tady koupím nějaký papániečko. Každopádně já si myslím, že na mě vlítnou, ale hej kámo tady. Jo, tady je nějaký papániečko. Hej, já úplně rašel na pohodu. Tak vidíme se za chvilku. Nebo lidi, tohle bychom mohli dát takový něco jako stream, ale ten bude až zítra. Ale takovej přípravu na stream, hej. Že to bude trošku delší to video, s tím musíte předpokládat. Oh no. No, tak nám zničili to, bed. To je velké špatné, jo. Naštěstí, že nejsem furt sám. Ještě se mnou je furt teammate. 4 hodiny. Takhle jest.
tak vyhrajem to bez postele. A já si myslím, že asi jo. Mohli bychom, no. Jo, počkej, tady je naše. Červený šli na nás! Kámo, tak to ne. To jsou hrozný. Kámo, my jsme byli na nich. Kámo, jak ten cápek mohl to vlastně jakoby obejít přes nějaký tamhle? No tak 1v1. Sadím ještě golden apple. Apple. Tak pojď, Pindio. Pojď. To už je jenom jeden. Jasně vedle. Holy smoly. Kámo, ten má aim. To já mám lepší ve Fortniteu, kámo. Tak jdeš nebo ne? Jdeš? Halo? Ach jo, kámo. Ty lidi, no. Kámo, co dělá? Hej, pojď sem. Halo. Co dělá, kámo? Čeká na mě, nebo? Kámo. Já si připravuje fireball, taková. Klučinda. Jasný, teď nám, no jasný, já jsem to čekal, kámo. GG. Máme ještě jednu hru. Jo, vidíme, no. Teď já si nebudu stříhat do konce videa, jo. Hej, čau. Fast start, kámo, já chci. Čau. Ty chceš být se mnou? Jo, nebudeš. Hej, půjdeme asi na lobíčko, protože tady nikdo není. Tak počkej. Tady. Hop. No, tak dobrý, jo, začíná to za chvilku. Já se nebudu dávat tým, já chci být úplně s random cápkem. No, cápek se jmenuje Gigač. Dobrý. Tak už nám to začíná. Já si myslím, že teď bychom mohli vyhrát. Já se cítím, už jsem rozehranej, hej. Já si věřím teďka. Teď to dáme. Teď prostě vyhráme. Kde? Hej, kámo. Dobrý, nechce. Jo, dobrý. Máš goldy, já nepotřebuji momentálně, já jdu hned karašovat. Kámo, cápku, proč to? Dobrý. Kámo, dřevem to udělej. Hej, kámo, cápku, ty máš mozek. Hej, kámo, co děláš? Kámo, on neumí obestavět postel, nebo? WTF, kámo. Nějaký divnej. Hej. A teď ten cheater za tím kompem. Jo, tak tady to bude dneska moje osoba, dneska si ji hacknu, jo. Počkej. Jezdou na nás. Čau, hoši. Jdete rašovat, jo? Kámo, cápek o mě neví. Hello. Padej do vojdu. Bavej. Tak ne, no. Ale tak počkej, my máme dobrou obranu vajca. Hej, jo, what's up, cápku? Co to je? Kámo, za boty. Kámo, to jsou boti. Počkej. My jsme... Jo, tak to je GG. Jo, cápci jdou rašovat hnedka. Instant. Tak to je dobrý, no. Tak jsme prohráli, kámo, ale to... Jsem nevěděl, že nám zničili postel, tak dáme ještě jednu, kámo. Dáme poslední dvě ještě, hej. A... Asi konec. Jo. A možná tohle video bude i bez střihů, nevím, uvidíme. Tohle bude asi premiéra, ale tak bude to dlouhý video docela. Ukáž, já se kouknu možná kolik to má minut, ale mě to jako nějak nezajímá.
Takže asi tak, ale budu to stejně muset tam editovat trošku. Nějaký editky. Hej, já potřebuji na to 4 cápku. Hej, cápku. Sice mám Steva, jo, ale jako dobrý docela v Minecraftu jsem, hej. Takže já si myslím tuhle hru, hej, tuhle. Jo, cápek šel hnedka rašovat. Tak to je, nebo nešel rašovat, ale jako to rychle tady obestavím. Jo, cápci už jdou všichni na střed, tak jdem hnedka rašovat. Jo, podle mě to jsou boti. Cápku, sorry, mám se mě vyžral kilo. Hej jo, what's up, hoši? Tak to je GG docela, ale tak nejdou na nás, tak jako je to v pohodě, no. Hej. Takže já jdu hnedka rašovat, což já spíš myslím, že půjdou hnedka na nás. No jasný. Cápek se dřevěným mečem, kámo, jo, kámo, tak GG. GG. Čuzoši. Máme po posteli, no, tak co se dá dělat, hej, ale kempit ne. Když tak dáme poslední hru, kde bych zdehl hnedka. Což doufám, že nezdehnu. My jsme 2, dobré. Jsme 2, pohoda. Vezmu Golden Apple. S ním a jedu. Jdu mu helpnout mýmu teammateovi. Kde je můj teammate? Jo, on šel si rašovat. Jo, jsem sám, tak to jsou boti, no. Pojď, cápku. Pojď, já tě sundám do vojdu. Doufám teda. Pojď. Hej. Tak, kámo, kdyby nešel záda. Kámo, já jdu ještě jednu, poslední. Jo. Takže asi tak nějak. Jo. Takže když tak po té hře se vidí. No a přesně, tady se mi vyplo nahrávání. Takže jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr a zítra na streamu na mém druhém kanále vidíme se. Čus!